Pojď, pojď, pojď sem, Holane, no pojď, pojď sem, Holane. Tak, já potřebuji, aby jsi šel se mnou, víš? Ty si přece pamatuješ na to, jak jsem ti nosil ty buřci. Tak pojď, kamaráde, pojď. Pojď, Holane, Holane, pojď sem, no. Já potřebuji, aby jsi šel se mnou. Holane, prosím tě, prosím, prosím, pojď. Slyšíš? Tak sakra, pojď! Oh. Holane, já jsem teďka Jude. Žid! Žádný buřci nemám, sám bych nějaký potřeboval. Jsem prašivej žid a potřebuju pro svý báječný kluchy maso. A ty mi ho musíš opatřit, slyšíš? Tak ty nepůjdeš. Dobře, tak půjdu já. Už mě tu nikdy nikdo neuvidí. Jděte všichni ke všem čertům. Ty, Holane. I ty, Karle Prošku. Jejich oči se na sebe dívali dlouho. Snad celý věk. A co si říkali, to se nikdo nedoví, protože jsou oba mrtví. A i kdyby žili, nikdo by se to nedověděl, protože oni sami to stejně nevěděli. Snad nadávali na psí život, snad na židovský. Ale to je všechno snad. Holane. Tak jdeme. Pojď.